Za dobu, která uplynula od oslobodění naší vlasti sovětskou armádou, dosiahol náš ľud významné výsledky pri budovaní socializmu. Veľké úspechy docielila i naša armáda. Ďalej sa upevnil jej socialistický charakter, vzrástla jej bojová a politická sila. Československá ľudová armáda je dnes moderná súdobá armáda, vyzbrojená skvelou technikou. Jej príslušníci dokazujú vysoké bojové a morálno-politické vlastnosti. Vrcholem bojového mistrovství vojsk v době míru a klíč k vítězství ve válce je bojová pohotovost, která musí být nepřetržitá. Proto vojáci cvičí ve všech ročních obdobích. Ani zima, ani mráz nemohou zabránit plnění vytýčených úkolů. Výcvik probíhá i za těch nejtěžších podmínek. Základem všestranné bojové pohotovosti a připravenosti jednotek i jednotlivců je polní výcvik. Nejdůležitějším prostředkem k dosahování jeho vysoké úrovně jsou taktická cvičení. Polní výcvik je skutečnou školou bojového mistrovství, odvahy, statečnosti, vytrvalosti, houževnatosti, fyzické a psychické odolnosti. Připravuje jednotlivce i celky k rozhodné bojové činnosti ve dne i v noci. Umožňuje koordinovat činnost osádek, družstev, obsluh i jednotek. Vytváří předpoklady pro kvalitní zvládnutí bojové techniky a soudobých způsobů ozbrojeného boje. Učí vojáky vítězit nad silným nepřítelem. Zátěž na techniku i na fyzickou vyspělost a psychiku vojáků je při taktických cvičení značná. Leckdy probíhají na hranici výkonnosti strojů. Viditelnost je mnohdy snížena. Taktická situace se často mění. Terén je zpravidla různorodý a plný překážek. Součinnost pozemních i vzdušných sil musí probíhat ve stanoveném čase a v určených prostorech. Pod vojakou si to všetko žiada maximálne sústredenie a nasadenie síl. Nie náhodou sa o taktických cvičeniach hovorí, že sú vojenskou maturitou. A treba uviesť, že naši vojaci ju nieraz skladajú s vyznamenaním. Majstrovsky zvládnuť veľmi zložitú modernú techniku a dobre ju používať v bojovej činnosti, to je jedna z hlavných úloh našich vojakov. Že ju plnia naozaj úspešne, to ukázala i slávnostná vojenská prehliadka, ktorá
ktorá sa konala pri príležitosti 35. výročia vyvrcholenia národnooslobodenického boja československého ľudu a oslobodenia Československa sovietskou armádou. Vojenská prehliadka bola i oslavou výročia vzniku Varšavskej zmluvy, ktorá už viac než 25 rokov pôsobí ako nerozborný triedny a bojový zväzok socialistických ozbrojených síl, zomknutých okolo sovietskej armády ako spoľahlivá opora mieru a bezpečnosti našich národov. Členské státy Varšavské smlouvy mnohokrát prohlásili, že učiní vše proto, aby bylo odstraněno nebezpečí válek, aby lidstvo vstoupilo do 21. století v podmínkách trvalého míru a rozsáhlé mezinárodní spolupráce. Nejvyšší představitelé socialistických států nejednou zdůraznili, že členské státy našeho obranného společenství nikdy neusilovaly a neusilují o vojenskou převahu. Že jejich vojenské úsilí vždy směřovalo a bude vždy směřovat pouze k zajištění jejich obranyschopnosti. Nemůžeme dnes přehlédnout, že agresivita imperialismu roste. Spojené státy a další země Severoatlantického paktu schvalují nové programy horečného zbrojení, otevřeně porušují svrchovanost a nezávislost jiných států a vměšují se do jejich vnitřních záležitostí. Proto země socialistického společenství stavějí proti imperialistickým plánům vysokou bdělost. Proto upevňují svou bojovou sílu. Boj za mír může být úspěšný jen tehdy, bude-li obranyschopnost socialistických států vždy na patřičné úrovni. Z toho vyplývá vysoká odpovědnost armád Varšavské smlouvy. Tím, že kladou rozhodný odpor agresivním útokům imperialismu a zajišťují mír, plní své historické poslání. Československá ľudová armáda je pevným článkom Varšavskej zmluvy a úlohy, ktoré z jej členstva v tomto obrannom zväzku vyplývajú, plní úspešne. Vyzbrojením vojsk modernou bojovou technikou a jej stálým zdokonaľovaním a doplňovaním značne vzrástla úderná a palebná sila, pohyblivosť a manévrovosť jednotiek a útvarov. Zvýšila sa odolnosť živej sily voči palbe a ničivým účinkom zbraní hromadného ničenia. Bojová hodnota našej armády tým výrazne vzrástla. V zväzku armád Varšavskej zmluvy je schopná úspešne odraziť agresiu nepriateľa a zasadiť mu rozhodný úder. Důležitou úlohu v soudobém ozbrojeném boji hrají protitankové řízené střely. Mají vynikající vlastnosti. V rukou našich vojáků najdou vždy svůj cíl. Thank you.
Dělostřelectvo. Zbraň s dlouhodobou tradicí. I v současnosti si v systému palebných prostředků zachovává významné místo. Raketomety a klasické dělostřelectvo, dnes už převážně samohybné, mohou ničit nepřítele s velikou přesností v nejrůznějších bojových situacích a akcích. K hrdé historii dělostřelců prvního armádního sboru připsali dnešní vojáci další slavné stránky. Na cvičeních i při ostrých střelbách prokazují skutečné mistrovství. Vševojskové rakety mohou ničit nepřítele na velkou vzdálenost a na velkém prostoru. Jsou opravdu mohutnou údernou silou. Nejmodernější tanková technika. Jsou to dokonalé stroje s odolným pancířem a mohutnou výzbrojí. Pohybují se velkou rychlostí, překonávají nejrůznější překážky. Bojovou činnost mohou vést dlouhodobě a ve všech podmínkách. Překonávání vodních toků představovalo v historii válek a ve vývoji vojenského umění vážnou kapitolu. Stavba mostů v bojových podmínkách patřila vždy k důležitým vojenským profesím. Dnešní prostředky pro překonávání vodních překážek zaznamenaly mimořádný vývoj. Odbornost ženista-pontonista se díky vědecko-technickému pokroku stala v moderní armádě jednou z významných vojenských specializací.
Soudobý ozbrojený boj je charakteristický velkou dynamičností. Proto stavba mostů se počítá doslova na minuty. Spojit břehy i velice širokých toků ženisté dokáží ve vynikajících časech a ve vysoké kvalitě. Život u útvarů a jednotek, ale i ve vojenských školách a výzkumných ústavech každodenně dokazuje, že příslušníci armády každý na svém místě přistupují k náročným úkolům letošního výcvikového roku s plnou odpovědností a vynakládají velkou energii k jejich realizaci. Celá řada pozitivních faktů dokazuje, že v armádě dochází ke stále účinnějšímu rozvoji aktivity a iniciativy. Socialistické soutěžení, zlepšovatelské a vynálezecké hnutí, úsilí o úspory i další projevy uvědomělé činnosti vojáků jsou jednou z rozhodujících cest při řešení náročných úkolů bojové a politické přípravy. Praktické výsledky iniciativy a aktivity vojáků jsou důležitým vkladem ke splnění závěrů, které pro armádu vytýčil 15. sjezd Komunistické strany Československa. Důsledně plnit sjezdové úkoly stalo se pro příslušníky armády otázkou cti. Vystoupení je vojakou na celoštátních spartakiádách. Stalo se pojmom. Pamětníci spartakiáci připomínají aj předcházející armádní skladby. Každá z nich rozbúrila strahovské tribúny nadšením. A masová skladba armády 1980, nazvaná Gymnastika vojakov, žrtku náročnosti opět posunula, najmä vo vyšší organizovanosti a vo vyššej poradovosti cvičencov. Ústřední myšlenka armádní skladby, předvedená 13 824 cvičenci, pohybové stvárnění odhodlanosti příslušníků Československé lidové armády k obraně socialistické vlasti a zabezpečení dalšího mírového budování naší vyspělé socialistické společnosti, byla splněna na výtečnou. Ani nepřízeň počasí nebyla pro vojáky překážkou, která by mohla ohrozit to, co si předsevzali. We'll be right back.
Kdykoliv je to potřebné, mení je vojaci zbraně za pracovné nástroje. Či už je to při pomoci v baniach, v doprave, při likvidaci živelných katastrof a kalamít, alebo při žatve. Tam vojaci všade prikazují svoju vysokou morálku, disciplinovanosť, pracovitosť, obetavosť a pevný zväzok s pracujúcimi. Každý den se s příslušníky ozbrojených sil můžeme setkat na cvičištích, ve vojenských výcvikových prostorech i na dalších učebně výcvikových a politicko-výchovních zařízeních. Každý den znamená konkrétní vklad ke zvýšení obrany schopnosti naší vlasti. Vo zvězku armád Varšavské zmluvy je Československá lidová armáda kdykoliv připravená splnit svoju vlastnickou a internacionální povinnost.